nás Tatry. Tady čerpadlo. Tady je honěný přes spojku. Tady to natočit, aby tam byl. Jeden čudlík na přepínání, sání a jde a jeden čudl na odvírání. Na odvírání tady horního plnění. Kdyby náhodou někdo tam měl takovou cívku, kterou nemůžeme nikde sehnout. To je mechanismus otvírání toho horního plnění. Tady pís na odvírání toho zadního víka.